OK, takže čaute lidi, mé jméno je Koms a v dnešním videu si zahrajeme hru Dorm Party a v téhle hře jde vlastně o to, a vlastně my si to rovnou můžeme ukázat. Rovnou, když se tady napojíme do téhle se úplně návykové hry, jo lidi, říkám vám, že tahle hra je nejvíc návyková hra, kterou jsem kdy hrál snad, jo, jakože fakt. A tady prostě jsme za tohohle z toho typečka a teď si musíme najít nějakou svoji baseku, takže tady si třeba najde tady tuhle. Ta vypadá docela dobře, tahle baseka. Kamo, tak to co tady je za sound efekty, já jsem tady nikdy neměl. Já jsem tady nikdy, hej, lidi neměl jakože zapnutý sound efekty, ale si to vypnem. No a v téhle hře jde o to, že tady vlastně takhle DJ pultem farmíme, ok, koníky. Vidíte, úplně mega koníky, yes, se rovnou z toho DJ pulta můžeme upgradenout. A teď k nám přišel vlastně boss a on se nás bude snažit zabít tím, že nám bude snažit se takhle prokopat dveře, jak zrovna mě. Zrovna jsem musel vybrat mě, že jo, to dveře a zabít vás, jako dostat se dovnitř. Ale kamo, já nechci umřít hned jako první. No a vlastně o tomhle tahle hra je, že musíte se ubránit. Takže je to něco podobného jak Tower Defense, jestli se to tak dá říct. Akorát, že je to víc zábavnější, se mi zdá. Tuhle hru si nikde nemůžete koupit. Tuhle hru najdete jenom na Opeře, na prohlížeči. Nevím, jestli někdo z vás má Operu jako prohlížeč, ale podle mě Opera je velmi dobrý prohlížeč, samozřejmě, takže jestli tuhle hru chcete zahrát, tak určitě musíte mít nejspíš Operu. Jakože nikdy jsem to neskoušel, můžete to zkusit třeba i na Google, jestli to půjde ta hra, ale nezaručuji. Ale jestli vám tohle video bude líbit, tak určitě dejte like a odběr. A teďka budeme čekat, až nafarmíme nějaký koníky. Zrovna se dobývá k nějakému typečkovi. On už má mega dobré dveře, ten typeček. Garcia, ok. To je opravdu geniální jméno. To jsou tady nejspíš boti, asi nehrajeme s reálnýma hráčema. To ještě není otevřený ten mod s reálnýma hráčema. A pojď kámo, tady máme nějaký mega fight. Tak pojď úplně komentátor fightu. Takže tady zlatá máma, ono se tak jmenuje ten skin, se dobývá a odchází. GG odešla, nedá se svítit. A dobývá se zlatá máma, se dobývá ke Stokovi. Stok nějaký dealer, asi víme. Dealer Mariánky, podle toho, jak to tak vypadá. Ano, samozřejmě dealer Johna Mariánka, hej. Tak kámo, ubránil se, samozřejmě tady Big Mama se jde nahýlovat. A my jsme si mohli pohnout, protože máme 300 koníků a vůbec s nima nic neděláme, takže co tady nakoupíme? Nakoupíme tady určitě upgrade stolu. Nakoupil bych ho možná, jo, dvakrát nemůžeme, musíme mít ironové dveře, tak počkej, tak vyupgradíme ironové dveře. A teď bych upgradeil rozhodně nějaký ty panáčky, bych jsem nadal, nějaký fightery. Nadal bych je asi takto k těm dveřím, jakože celý ty dvě liney, tady bych to nechal na nějaký speciální jednotky pak, protože tady, když se koukneme, tak máme nějaký i speciální jednotky za ohýnky. Ohýnky získáme vlastně takhle, když si koupíme ten Paper Cup of Beer, ok, tak to můžeme, no, asi to nebudeme kupovat, koupíme nejdřív tohle, ať vydělám víc peněz, protože samozřejmě investovat peníze do více peněz, to se vždycky vyplatí. A to se vyplatí! Vyupgradíme tady tyhle borce, kámo, kteří nám budou vlastně zabíjet Big Mama, Big Golden Mama a už jde, kámo. Už se blíží Big Mama. Tak pojď Big Mama. Tak schválně. Pojď, rozbíte ji. Hož jedu, upgradenu tě. Rozbíj Big Mama. Let's go, pojď, dostřel na ní. Pojď. Rozbíj, úplně. Yes, tak schválně. Souboj. GG. Pojď, ona jde znova. Ne, a bojí se. Big Golden Mama se bojí. Počkej, pokoukneme se, jak jsou na tom ostatní hráči. Takže Jessie, nic moc, ok, nebo jakže má dobrý ten, už vydělá 32, jenom 16, musíme si pohnout. Ok, takže tady ta Big Mama upgradela na 5. level, si můžete všimnout. Ne, a dealera Johna Mariánka zabila, nedá se svítit. Ona jde teď zabít nás, kámo, jde nás rozbít, tak pojď. Ty vole, Big Mama to jede, kámo.
Já nemám ohýnky, ne, já nemám ohýnky. Ne, zabijte ji. Ne. GG, lidi, první hra byla velmi rychlá. Takže myslím si, že se může přesunout k druhé hře. OK, lidi, takže jsme v nové hře. Takže musíme si najít nějaký úplně sexy mega pozemek. Kde začneme? Já bych to začal tady, i když jako jsme tam hned umřeli. A my jsme umřeli někde tady. Ale začneme to tady, to vypadá jako cool pozemek. Tak schválně, máme zase Big Mama Golden, což je ten skin za 10 000 trofejí, což je docela těžký vyhrát, protože nevím, jestli jsem vám to ukazoval, ale come on, snad za jednu vyhranou hru dostaneš 50 trofejí, jo, a tenhle skin je za 10 000 trofejí. A rovnou si dobývá tady k rock'n'rollovému týpečkovi k Woodovi, kámo. Do hoodu. K Woodovi do hoodu, haha. Vtip jak svině. A my si vyupgradíme rovnou kámo dveře, protože nevím proč, protože proč ne. A mohli bychom se spíš vyupgradit tady Borečka, ale tak jako, víš co, budeme komentovat Big Mama. Big Mama jde se healnout, nejde? Za kým jde? Tak schválně, pojď. On jde za náma, ne? Nebo tady k Martinovi. O ne. Martin je pod palbou. Martin je pod palbou. Počkej, takže nakoupíme si tady lepší coiny, ať vyděláme víc coinů samozřejmě. Tady si nakoupíme, kamo, borce, ty budeš Pepa, prostě, OK? Nakoupíme si Pepu. Počkej, Jesse to schytává. To je zase dealer Johna Mariánka, takzvaně. A tady máme Sharpa, nějaký rock'n'roll borec, pak je tady ten Martin, nějaká Well, nějaká roztleskávačka tady. Nějaká baba tady úplně. A počkej, takže my se přesuneme zpátky k nám. A máme 60 coinů, OK, za to bychom něco mohli nakoupit. Takže nakoupíme si lepší DJ pult, protože potřebuje víc music samozřejmě. A tady kámo dáme ti větší atak, pojď kámo. Ty nás ubráníš, já ti věřím, Pepo. Věřím ti, Pepa kámo nikdy neumře. Věřím mu. A doufám, že v tomhle videu, kámo, aspoň vyhrajeme, hej. Aspoň jednou by se mohli vyhrát. Ne? Stačí zabít tady Big Mama. OK, ale máme $60. Já bych to investoval jakože nejradši asi do profitu, protože Joe Mama se zatím nás nevšímá, což je velmi dobré, když se nás nikdo nevšímá. Co děláš, Joe Mama? Joe Mama to jede. Ona to jede, kámo. OK, ale zatím se nás nevšímá, což je dobrý. Já bych se zatím soustředil na nás. A co bych tady upgradel, tak jsou určitě dveře, protože bez dveří nemůžeme upgradenout stůl. Takže upgradeneme si tady dveře. I na ty ironový tady a Big Mama už jde. Už jde Big Mama. Nakoupíme si tady asi další ty. Ať trochu Big Mamu přesvědčíme, ať odejde. Svině jedna, odejdi. Kámo, reálně, vzdej to. No, dobrý. Museli jsme nakoupit pár double Pepa, OK. Museli jsme nakoupit nějaký klony Pepy, ale tohle bude Franta, kámo, hned za ním. Yes, Franta je prostě boiler, kámo. A tady máme boiler, ne boiler. Hey, wait, what? Co jsem to řekl? Boiler. No to je jedno, asi to nebude kotel, ale no nevadí. Prostě je to boiler. Takže je tady Franta Boiler, upgradeneme ho na nejvyšší level, protože Franta Boiler tady s Boilerem Pepou nás vždy ochrání. Tady ty nějaký šitky, kámo, tady. Fuj, nakoupíme další šitku a ty nebudeme upgradit. Ty nás neochrání nikdy. Nikdy nás neochrání. Takže musíme nakoupit lepší dveře. Bum, máme lepší dveře. Teď bych nakoupil, kámo, něco na ty ohýnky, protože to nás zradilo. Nemohli jsme koupit tyhle dveře s těma ohýnkama. GG, takže musíme našetřit na ohýnky. A pojď, Woode, kámo. Woody ubírá, Wood to dává. Joe Mama odchází a Joe Mama odchází, nedá se svítit. Takže my si upgradeneme tady pěkně ohýnek, si tady dáme. Let's go, to generuje ohýnky. Ohýnky, nejlepší věc. Tady vyupgradíme teda ty šitky, no, i když jsem vyupgradit nechtěl, nevadí, nedá se svítit, dáme tady 64, určitě nás všichni ochrání. Vyupgradil bych ještě Pepu, ale Pepa je takový, že se mu moc nechce do toho upgradeu. Úplně to na něm vidím, vidíte to na něm taky lidi, úplně. Pepa se úplně usmívá, kámo, jako kdyby se mu do toho nechtělo. Pepo, nechceš nám něco povědět?
Dobrý, nechce. Je to v klidu, je to v klidu. Pepovi se určitě chce. Ale takže, my jsme si chtěli nakoupit nový vybaveníčko, samozřejmě na profitík. Počkej, ne, oni eliminatili Martina. Ne, Joe mama, co jsi to provedla? Martinovi F do komentářů, kámo. Dejte hashtag Martin F, GGG, nedá se svítit. OK, tady máme ještě Vel, ta se zatím drží, tady má dokonce 3 ohýkovače. A Joe mama se healuje, jako vždy. OK, tady přeprodávač Mariány, tak ten se taky furt drží, ten má úplně... Ten má docela málo, hej. Ten má jenom 16, ten vydělal 32, má jenom málo jednotek, který nemá upgrade. Kamo, ten musí mít kolik coinů. Ale kolik coinů mám já reálně? Já mám 1400 coinů, jenom se tady bavím o Mariánkovi tady. Kamo, a mám už 1400 coinů, tak počkej, co upgrademe? Upgrademe si určitě Steel Dory, ať se sem nedostane. Joe mama, upgrademe další Steel Dory, ať sem Joe mama mega nedostane. A pak bych upgradel tady tyhle ty. Nebo zase DJ, ať máme mega peníze. A počkej, takže co jde dělat Joe mama? Jde se healnout, nejde se healnout a jde k nám. Joe mama to jde zkoušet k nám. OK. Počkej, kolik stojí další dveře? Další dveře 2000, na to asi nenašetříme. Takže budeme investovat do toho, aby jsme ji zabili. Dobrý. Nezabili, ale nevadí, vlastně hra skončí jenom tím, že ji zabijeme, takže ji musíme zabít, kámo. Hej, už jsme tady 6 minut. To kolik ten let's play má mít? 20 000 minut, než vyhrajem? Já vyhrál tohle poslední hru, protože, kámo, tohle je docela úspěšná hra, i když bychom nevyhráli, tak by to byla docela úspěšná hra. A co tady Joe mama, kámo? Zase něco zkouší na Velu. Velo, ne, drž se. Hej, to zní divně, kámo, Vela. To zní jak Velo, hej. Takový ten tabák, ne, žvíkací. OK. Joe mama, kámo, má rage. Joe mama je normálně rager, kámo, mongrel, ty vole, tam rageuje, kámo. Co je? Joe mama jde k nám. Joe mama jde k nám. Počkej, upgradeneme Pepu. Yes, Pepu. Pepo, pojď. Franto, pojď. Pojďte, hoši. Já vám věřím. Já vám věřím. Ne, ona nás zase zabije. Ne. Aj, lidi. GG, nedá se svítit, ale mám 385. Aha, jo. No vidíte. Tady se ty trofeje i odčítají, když se nedáte, což je docela blbý. Ale takže tohle bude konec videa, takže jestli se vám video líbilo, tak určitě dejte like a odběr a já se tady s vámi loučím. Zatím čus.